Křiváček, jsem solofagotista operního orchestru divadla Josefa Kajetána Tyla v Plzni a rád bych vám představil dva nástroje, dva kontrafagoty, které se vyrábějí v Kraslicích. A první nástroj, který jste teďka slyšeli, tak je klasický kontrafagot, který známe z běžné praxe. Jeho tovární označení je ABN 36. Je to nástroj s vylepšenou mechanikou, která má lepší chod. A co je zajímavý, tak je použitý mnohem lepší lak, který způsobuje lepší ozev a vlastně ve zvuku ten nástroj je progresivnější. Ještě vám na to zahraju a pak mám pro vás jedno překvapení. Zlepšila intonace u tohoto nástroje a jak pasáže ve staccatu, tak v legátu jsou na tento nástroj mnohem snazší. A teď to překvapení. Mám tady nástroj, který je odlišný svojí stavbou. Je to kontrafagot, který má označení ABN 38. A je odlišný tou stavbou, jak vidíte, korpus je vyveden směrem nahoru. Zjistili jsme po dalším zkoušení, že to má jeden zásadní přínos, a to v nosnosti toho zvuku. Zahraju. Příjemnější. Nechci říkat, že je lepší než ta 36, prostě to specifikum je jiné. A další bonus máme tady o jeden tón navíc, a to je subkontra A.